Takže čaute lidi, my jsme duo Magors a Martin se dneska pokusí si nasypat do pusy šuměnku a spolknout ju, no. Jestli to dá, tak bude borec, no. Takže můžeš začít. Ukáž, máš to v té hubě. Už to šumí? Celkem dobrý. Jak to nafukuje držku? Dobrý. Ty jsi to spolkl? No. Yeah. Ty vole. Já myslím, že to bude šumě, že ti praskne držka ani. Šumělo to, ale nic mi to neudělalo. Tak nic no, tak my se s váma loučíme a nashledanou.